Milí bratři a milé sestry, srdečně vás vítám dnes u čtení a kázání Božího slova. Budeme se zabývat dále prorokem Eliášem v první knize královské v 18. kapitole. Abych připomněl, co jsme probírali v té minulé kapitole a vtáhl vás do děje, tak připomenu těch prvních 7 veršů, které jsme četli, nebo 6 veršů, které jsme četli minule. Prorok Eliáš, Boží muž, na osobní příkaz Boží opouští dům vdovy, kde se trvával asi 2,5 roku. Dostal přímo od Boha příkaz, aby se ukázal Achabovi, a to po celkem 3,5 letech. Bylo to naposledy před 3,5 lety, kdy stál před králem Achabem a oznámil mu, že Bůh na něho sesílá trest na celý národ izraelský a že ten trest bude, že nebude pršet. Nebude pršet, bude sucho, nic se neurodí, bude to velký trest, velká katastrofa pro celý ten národ. Eliáš tedy je okamžitě připraven, opouští ten bezpečný úkryt, tam byl v bezpečí, tam mu nic nehrozilo, ani hlad, ani že by ho tam někdo našel, Bůh se o něj postaral v každém směru. Ukryval ho, poskytoval jídlo. A Eliáš se tedy vydává na cestu do Izraele, aby potkal toho zlého krále Achaba a aby mu oznámil, že přijde déšť, že Bůh pošle déšť. Jeho cílem, Eliášovým cílem, bylo, aby králi Achabovi demonstroval velkolepost, velikost, majestátnost živého Boha, opravdového Boha. A to by mělo zapůsobit jak na něho, tak na lidi. Ten lid izraelský se vzepřel proti Bohu, a Eliáš bude usilovat o to, aby se ten národ, aby se vzpamatoval, aby se obrátili k živému Bohu. Neboť blahoslavený je národ, jehož Bohem je Hospodin. Blahoslavený je lid, který si Bůh vyvolil za dědictví. A taky v té dnešní době se můžeme takhle modlit, přát si takovouhle věc, kéž by se i ten náš národ obrátil. Obrátil k Hospodinu, protože Hospodin je ta jediná a opravdová naděje. V době, kdy všechny ty ostatní jistoty, politické jistoty, hospodářské, ekonomické, společenské jistoty se hroutí. Náš národ potřebuje Boha. Bázeň před Bohem je počátek moudrosti. Bázeň před Bohem bychom v dnešní době potřebovali. V době, kdy nic nedává smysl a kdy lidé upadají do beznaděje, malomyslnosti a bídy. Achab je zlý král, pohanský král. A skutečného Boha Bible, Boha Izraele, nerespektuje, naopak dělá všechno opačně a dělá všechno zlé v Božích Hospodinových. Je mnohem hříšnější než všichni králové před ním, mnohem horší než všichni králové před ním. A přivedl celé království na pokraj kolapsu, zmatku a bídy.
Jeho pravou rukou je Obadiáš, nejvyšší správce Achabova paláce, který věrně spravuje Achabův majetek a všechny záležitosti. Ale současně je to boží muž, je bohabojný, uctívá Boha, bojí se Boha, má bázeň před Bohem, slouží Hospodinu. Obadiáš se velmi bál Hospodina. A dělá takovou skrytou službu, chrání před vyvražděním boží proroky, které královna pronásleduje a nechává je vyvražďovat. Tak ukryl v téhle té době 100 proroků ve dvou jeskyních a tajně jim dodává i jídlo. Tihle dva muži, Achab a Obadiáš, se vydali na průzkum po celém Izraeli, aby našli ještě někde vodu, funkční prameny, aby našli nějakou pastvinu, aby měli potravu pro mesky a koně, kteří ještě zbyli. Pro Achaba je to takový poslední zoufalý pokus, jak těmi lidskými prostředky zachránit ještě, co se dá, a ve svém vzdoru vůči Bohu se zatvrzuje víc a víc. Věří v Bála, mrtvou modlu, a ta jeho víra je velmi silná. A vždyť postavil chrám i oltář v hlavním městě Samaří a právě této modle Bálovi. A tak na tom třeba vidíme, jak silná víra nic neznamená, silná víra není tak důležitá, pokud ta víra je v něco, co nemá smysl. Nejde o to, jak silnou víru člověk má. Často slyšíme, mám silnou víru, je to silně věřící člověk. Nejde o to, jak silnou víru má. Jde o to, v co věří. V co věří, jestliže věří v modly svaté, v Marii a jiné modly, tak mu to nic nepomůže. V tak silné víře se člověk může i velice silně mýlit. Jde o to, v co věříme. Věřit a věřit je rozdíl. Člověk může mít slabou víru, ale v silného Boha, v živého Boha, skutečného Boha, Boha, který se nám představuje v Bibli. Boha opravdového, Boha, který se nám představil v osobě Ježíše Krista. Bůh se stal člověkem. Ježíš přišel na tuto zem. A taková víra má cenu, věřit v toho, kdo je reálný, skutečný, prověřený, opravdový, zjevený Bůh. Tak to je opakování z minule a začínáme v situaci, kdy se dva lidi vydávají na cestu. Na cestu se vydal Eliáš, je na cestě do Izraele a v Izraeli zase se vydali na cestu král Achab a Obadiáš. Vydali se na cestu. Obadiáš s tím králem Achabem se rozdělili, každý šel jinou cestou a Obadiáš netuší, co se stane, koho potká. A docela rádi si říkáme, že nic není náhoda. I to setkání Obadiáše teď s Eliášem uvidíme v tom dnešním textu, není žádná náhoda, je to Bohem připravené, Bohem naplánované. Já bych chtěl teď přečíst ten dnešní oddíl. Bude to od verše 7. 18. kapitola první knihy královské, 7. verš. Když byl Obadiáš na cestě, hle, potkal ho Eliáš. Jakmile jej Obadiáš spozoroval, padl na tvář a zeptal se ho: jsi to ty, můj pane? Eliáši, odpověděl mu: jsem. Jdi, pověz svému pánu,
je zde Eliáš. Na to on řekl, čím jsem zhřešil, že dáváš svého otroka do ruky Achaba, aby mě usmrtil? Jakože živ je Hospodin tvůj Bůh. Není národ či království, kde by tě můj pán nehledal, nenechal hledat. Když řekli, není zde, nechal království či národ přísahat, že tě nenašli. A ty nyní říkáš, jdi, pověz svému pánu, je zde Eliáš. I stane se, až od tebe odejdu, že tě Hospodinův duch odnese nevím kam. Já to půjdu oznámit Achabovi, on tě nenajde a zabije mě. Tvůj otrok se přece od svého mládí bojí Hospodina. Což nebylo oznámeno mému pánu, co jsem udělal, když Jezabel zabíjela Hospodinovi proroky. Uklil jsem 100 Hospodinových proroků, vždy po 50 v jeskyni. A zásoboval jsem je chlebem a vodou. A ty nyní říkáš, jdi, pověz svému pánu, je zde Eliáš, vždyť mě zabije. Eliáš řekl, jakože živ je Hospodin zástupů, jemuž sloužím, dnes se mu ukážu. Tak tolik dnešní oddíl, abych se krátce pomodlil. Svatý Otče na nebesích, četli jsme tvé slovo. Chceme z toho načerpat povzbuzení. Nech tě požehnané čtení a kázání tvého slova. Nech jsou naše duše otevřené. Nech jsme připraveni slyšet a konat. Ať nejsme jenom posluchači, ale činiteli tvého slova. Pane, tady jsme. Požehnej nám, použij nás, oslav se skrze nás ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Když byl Obadiáš na cestě, hle, potkal ho Eliáš. Jakmile jej Obadiáš pozoroval, padl na tvář a zeptal se, jsi to ty, pane můj, Eliáši? Pro Obadiáše je to nečekaná a šokující situace, je to překvapení, nezdá se mu vůbec, že by tohle bylo možné. Eliáše nějak poznal, ale přesto nemůže uvěřit svým očím, že to skutečně Eliáš je. Po Eliášovi jako by se 3,5 roku slehla zem a už to bylo jako, že není. Ale teď najednou před ním stojí a tak Obadiáš padá v úctě a bázni před Eliášem na tvář a nevěřícně se ptá, jsi to ty, můj pane Eliáši. Vidíte, že Obadiáš má obrovský respekt před Eliášem a je to pro něj jak neuvěřitelné zjevení. Má hlubokou úctu, jako má úctu učedník ke svému mistru, jako syn ke svému otci. On sám vlastně je ve dvou rolích. On ukrývá ty proroky a je jim jako otcem, který on se o ně stará, on je ukrývá, on je živý. A tak úzkostlivě pečuje o ně a je v roli toho otce a teď ale sám před Eliášem stojí jako malý kluk a vzhlíží k němu jako váženému, respektovanému otci. A i to je postoj, kterého bychom si měli všimnout, nejen ve Starém zákoně, ale i v Novém zákoně. Máme několik míst, kde se píše o úctě ke starším, a to na základě věku, postavení nebo zkušeností v životě, víry. A církev je boží rodina. Každý v té rodině máme nějakou roli, každý máme svoje místo, každý máme svůj úkol, tak to Bůh zařídil. Milujeme se navzájem, ale také se respektujeme a ctíme. A o tom by se dalo dlouho mluvit, jaký vztah mají mít děti
k rodičům, ženy ke svým mužům, muži ke svým ženám. Jenom v této souvislosti připomenu jeden verš, kde tady uctívá ten mladší učedník mistra Eliáše. A v té souvislosti i v Novém zákoně máme několik míst, kde je připomínáno, že starší zastávají svůj úřad a zastávají ho dobře, a pokud ho zastávají dobře. A jsou příkladní a věrní v kázání Božího slova, tak jsou hodni tvojí cti, zvlášť ti, kteří se namáhají kázáním a vyučováním. A v knize Hebrejům také ještě stojí, poslouchejte své vůdce, buďte podajní, neboť oni bdí nad vašimi dušemi, jako ti, kdo budou vydávat počet. Budou se zodpovídat za to, co dělají, co kázali. Tak poslouchejte je, aby to mohli dělat s radostí a ne se vzdycháním. Neboť aby to bylo k užitku. A také je zde připomínáno hned následujícím verším, modlete se za ně, modlete se za ty, kteří vás vyučují, kteří vás vedou, kteří jsou zodpovědní za Boží církev. A určitě by se dalo uvést celá řada příkladů, kdy staří kazatelé, a věděl bych i tady v tomto městě příklady, staří kazatelé byli po desetiletích služby vyřazeni, vypícháni z církve, odstaveni a nahradili je mladí, nadšení, zapálení, ale neskušení a neosvědčení muži. A výsledek v takovém případě nebývá k užitku a ku prospěchu sboru. Vrátíme se k našemu textu. Eliáš odpovídá Obadiášovi z role tedy z té pozice zkušeného proroka, staršího muže, a odpoví velice úsečně a krátce. On toho nikdy moc neříká, ale to, co řekne, to má vždycky velkou váhu a vzbuzuje autoritu a vázeň. A tak mu odpověděl ve verši 8. Odpověděl Obadiášovi, jsem Eliáš, jsem to já. A z téhle pozice ještě mu dává příkaz, jdi, pověz svému pánu, je zde Eliáš. Eliáš tedy ví, co chce. Nemá smysl pro small talk a takové drobné komunikační zdvořilosti. On má naprosto jasno, co má udělat a co chce, aby udělal Obadiáš. Naprosto jasně, hned jde k věci a řekne, já chci mluvit s Achabem. Je to naléhavé, je to urgentní, jde o velké věci. Mám pro Achaba důležité poselství. A tak Obadiáš je ale trošku přece jenom znejistělý tou strohostí a také závažností toho příkazu a váha. A říká, Obadiáš tedy oponuje a říká, čím jsem zřešil, že dáváš svého otroka do ruky Achaba, aby mě usmrtil? Obadiáš si uvědomuje, co po něm vlastně Eliáš chce. Jít za králem a v téhleté vypjaté době oznámit králi, že se objevil Eliáš. Achab po celé roky hledá Eliáše. Hledá ho doma, hledá ho v zahraničí, nikde ho nenachází. Už si kolikrát a mnohokrát myslel, už ho budu mít, tady ho určitě najdu, a zase ho nenašel, zase to vyplynulo na prázdno.
ty národy, kde hledal a nenašel, mu museli přisáhat, že tam Eliáš není. On byl posedlý tou myšlenkou Eliáše najít a pomstit se mu za to, co se děje v Izraeli, za to sucho, hladomor. A vidí vcela chybně, ale vidí tu vinu na Eliášovi a Eliáše chce potrestat, chce ho zabít, popravit. Obadiáš se brání, nechce do takové situace se dostat. Nechce se dostat mezi Achaba a Eliáše, protože to je taková výbušná věc, žhavá věc. A navíc si není jistý, jestli Eliáš zase nezmizí, jako byl teď k nenalezení po celé 3,5 roku. A pokud by Eliáš zmizel a Obadiáš oznámil králi, je tady Eliáš a Eliáš by nebyl, tak by se král tak rozlítil, že by ho určitě zabil. Vyčetl by mu, proč ho nezatknul, proč ho nepřivedl v železech, proč ho nepřivedl, proč si neudělal všechno pro to, aby si ho zajal. A čteme tady v tom 10. verši, jakože živ je Hospodin tvůj Bůh. Není národ či království, kde by tě můj pán nenechal hledat. Když řekli, není zde, nechal království či národ přísahat, že tě nenašli. A ty mi teď říkáš, jdi a pověz svému pánu, je zde Eliáš. Achab tedy pátral všude, ale pokaždé bez úspěchu a přivádělo ho to k šílenství. Dotýkalo se to jeho pýchy a namyšlenosti. Všichni viděli tu královu bezmoc. Eliáš nebyl k nalezení. A král byl teda v této věci velice citlivý a popudlivý. A jestliže ho Obadiáš nepřived rovnou, on by nevěřil Obadiášovi a mohlo by to vyústit skutečně to, že by ho nechal popravit. Ve 12. veršu čteme, i stane se, až od tebe odejdu, že tě Hospodinův duch odnese, nevím kam. Já to půjdu oznámit Achabovi a on tě nenajde a zabije mě. Takže Achab, tady to nebyla žádná legrace. Mnohonásobně se nepodařilo Eliáše dopátrat a teď najednou se má slyšet, že Eliáš je tady. A tak Obadiáš měl právem malou dušičku v sobě a nechce se do toho nechat zaplést. On tady ztrácí důvěru v Boha. Jako ty okolnosti jsou tak nebezpečné, tak vypjaté, tak ožehavé, že on vidí, že se v tom že by se v tom nějak utopil, ztratil, že to je nad jeho síly a zapomněl se modlit k Bohu. Možná i v té dnešní době my se necháme spoustou věcí rozrušit nebo odvést pozornost a zapomínáme na to, kdo je Bůh, že Bůh má všechno pod kontrolou, Bůh všemu vládne, Bůh dovede všechny věci do dobrého konce, ke svému cíli. Obadiáš má strach a ta prchlivost králova byla pro něj větším nebezpečím než jeho bázeň před Bohem. Bál se do toho jít, jde mu o krk. A s krutostí tyranů nejsou žádné špásy. Ty tyrani jsou velmi popudliví, nevypočítatelní a nebezpeční. Nicméně Bůh nám nedává úkoly
takové, které, kde by nás nepodpořil, kde by nám nedal k tomu moudrost, sílu, nedal k tomu svoji podporu a požehnání. Budeme stát před spoustou úkolů, které, na které se nebudeme cítit, které se nám budou zdát, že jsou nezvládnutelné. Ale nesmíme zapomínat na to, kdo nám ten úkol dal a kdo je ten, kdo nám ten úkol dal. Jaký je Bůh, jak je mocný, jak je pravdivý, jak je spravedlivý a jak si nás používá. My jsme jeho nástroje, my jsme jeho služebníci, ale on nás zaštiťuje, on nás podporuje, on nás v tom vede, on nás v tom podpoří. Vždyť boží člověk je božím slovem vystrojený ke každému dobrému skutku. Ke každému dobrému skutku. Bůh nás k tomu vystrojí, když víme, ano, tohle, co mám udělat, je od Boha. Tak je to dobrá věc a Bůh se za to postaví. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. A my jako boží děti máme obrovský úkol v tomhle světě. My jsme stejně součástí tohoto světa jako každý jiný nevěřící člověk. A současná pandemická situace nás všechny zavlekla do neskutečných dluhů a problémů, které si nedokážeme dnes ani představit, ani vyčíslit. Křesťané z principu nemají dluhy, nemají rádi dluhy, nechtějí dluhy, nedělají dluhy. Ale v tomhle dluhu jsme přes naši vůli všichni namočení, celý národ. Celý národ, my neseme hříchy a budeme splácet dluhy, které nadělal stát. A naše úloha, stejně jako Obadiášova a Eliášova, tak i naše napravovat věci, které jsou zkažené a poničené. Já opravuji statek, který zdevastoval minulý komunistický režim. Dílo zkázy pak dokonalo porevoluční plundrování. A jsou zde ideologie jako komunismus, fašismus, materialismus, humanismus, evoluční teorie, falešná náboženství, hnutí BLM, neomarxismus, a to jsou všechno bezbožné ideologie a destruktivní ideologie. V takovém světě žijeme, v takovém světě pracujeme a v takovém světě máme hlásat evangelium. Svět je nemocný. Česko je jedna velká nemocnice. A v tomhle hříchem pokaženém světě my žijeme, v tomhle pokaženém světě přinášíme evangelium o odpuštění hříchu, o spáse, záchraně pro věčnost, o milosti, o živém Bohu, o jeho synu, který přišel do našeho světa, ale ten svět ho nepoznal. My víme, že to byl on a že není žádný jiný, skrze kterého může být člověk spasen. Na jednu stranu bychom si mohli říct, nebudeme nic řešit, my to máme vyřešené, Ježíš to vyřešil na nás, jsme spasení a nebudeme se už do ničeho plést a o nic starat. My jsme za vodou. Ale to není zdravý názor křesťana. My se snažíme v té spoušti dál pomáhat. Pomáhat ostatním lidem řešit jejich problémy, brát na sebe jejich trápení, naslouchat jejich frustracím nebo jiným věcem, ukazovat jim řešení. A my víme, že to není, že není lidské řešení. My víme, že jako lidi nic nedokážeme, že musíme lidi
přivádět ke Kristu, že musíme s nimi otvírat Boží slovo a tam hledat řešení. Takže to, co zvěstujeme lidem, ať slovem, nebo činem, nebo obojím, tak jim zvěstujeme evangelium. A neděláme to proto, aby nás někdo obdivoval. My víme, že to nemůžeme udělat z naší síly. Ale děláme to z moci a síly, kterou nám dává Bůh. A proto ne my, ale On z toho musí mít slávu. A tady ten Obadjáš v zoufalosti volá, že to nezvládne. Že ten úkol, který mu dal Eliáš, ačkoliv je to Boží vůle, že se do toho bojí jít. On ztrácí víru, je jako Petr, který vystoupil z lodi na Ježíšův příkaz a kráčel po vodě k pánu Ježíši s pohledem upřeným na Ježíše. Ale kolem zuřila bouře a vlny a silný vítr a on svůj pohled upřel teď na chvilku na tu bouři, uhnul zrakem od Ježíše a začal se topit. A Ježíš ho zachránil potom a řekl mu, malověrný, proč jsi zapochyboval? Proč jsi se nedíval na mě? Proč se díval na všechno kolem a nešel si v té víře, kterou ti dávám já? Proč jsi ztratil víru? Proč jsi byl malověrný? Proč se zaleknul všeho toho, co je kolem? A tak my taky voláme v té dnešní době, v záplavě tisíce zmatků, nesmyslů a chaosu. A říkáme si někdy, že už nemáme sílu se s tím poprat a pořád s tím bojovat. Kdo je ale naším Bohem? Je živý? Je mocný? Je spravedlivý? Je pravdivý? Nemusíme to přece dělat z naší síly, ale se z jeho síly, z jeho moci, z jeho vůle, z jeho podporou, z jeho požehnáním. A ten Obadjáš také vidí, že v tom království je všechno špatně. Že se pod vlivem toho polanského zlého krále celý národ nechal vtáhnout do modlářství, do hladomoru a beznaděje. A Obadjáš má teď úkol nebo příležitost udělat něco, co zásadně může změnit tu situaci. Ale on se uchyluje pořád nějakému alibi a je to strach, který ho k tomu žene. Bojí se toho. Začne mluvit o své zbožnosti a snaží se nějak ospravedlnit to, že nechce poslechnout Eliáše. A poukazuje na své dobré skutky. A to dělá hodně lidí. Hodně lidí, někdy i křesťané, se chlubí tím, co dělají a nenechají se nějak zapojit do něčeho většího. A tak i ten Obadjáš přednáší svou i obhajobu, to budeme číst v tom 12. verši, druhé půlce. Proč nechce Eliáše poslechnout? Proč se nechce podílet na to, co mu ten Eliáš zadal? Zdá se mu to nad jeho síly. Tvůj otrok přece od mládí se bojí Hospodina. A ve 13. verši, což nebylo oznámeno mému pánu, co jsem udělal, když Jezábel zabíjela Hospodinovi proroky, ukryl jsem 100 Hospodinových proroků, vždy po 50 v jeskyni, a zásoboval jsem je chlebem a vodou. Obadjáš tady zjevně odvádí pozornost od toho, co od něho chce Eliáš. A nějak se snad nechce pyšnit tím, jakou měl odvahu, když ukryl Boží proroky v jeskyni a živil je. Spíš
chce Eliášovi říct, že má nějaký úkol, nějakou zodpovědnost a možná ani nechce, aby se prozradilo to, co dělá. Nechce ohrozit sebe, ani ty proroky, nad kterými dohlíží. Nicméně trochu nějaké chlouby v tom je. Považuje to za dobrou službu a obhajuje se tou službou, obhajuje to, že nechce teda jít do té větší věci. Ještě jste si možná všimli, že tam, když se potkali ti dva, že Obadjáš říká Eliášovi, tituluje ho tím slovem můj pane. Jsi to ty, můj pane? A Eliáš mu na to odpovídá. Běž a řekni svému pánu. Jakoby Obadjáš tady měl vlastně dva pány. A není... Minule jsme si řekli, že Obadjáš dělá dobrou službu, dělá ji v skrytu, je to důležitá služba. Ale nějak se musí teď nějak přiznat barvu, musí ukázat, kdo je opravdu jeho pán. Jsme o kus dál a on nesmí, on je vyzván k tomu, aby šel do té první linie společně s Eliášem. Aby přiznal barvu, na čí straně stojí, kdo je opravdu jeho pán. Když se ale člověk tahle schovává a nábožní lidé mají takovouhle alibi nebo takovouhle obranu, když říkají, já jsem dost dobrý člověk, já dělám dost dobrých věcí, já přispívám na nejrůznější zahraniční projekty, posílám peníze na charitu a já mám hotovo, já víc nedělám. A nějak se i tím jako třeba i chlubí. A myslí si, že jsou dost dobří a lepší než ostatní lidi. A je v tom hodně sebe a málo Boha. Hodně sebe a málo Boha. Celé to dnešní kázání vlastně má název méně sebe a více Boha. Méně člověka, více Boha. A tady o to jde, tady jde o ten vnitřní Obadjášův boj, na čí stranu se přidá, kde vyjde z toho svého úkrytu a ukáže, kde opravdu stojí. A tak to má být. My musíme v tomhle momentě, kdy ho teď pozorujeme, tak se tak nějak ospravedlňuje tou svou prací, nábožní lidé, bych řekl, staví svoji spásu na těchto dobrých skutcích, ale to je veliký, veliký sebeklam. My jsme žili uprostřed katolické komunity v Německu a tam je vidět, tam je hodně vidět ta zbožnost těch lidí, ale také pýcha těch lidí. Sebespravedlnost těch lidí, kteří velice rychle ukazují na každého jiného, co kdo dělá špatně a všichni jsou plní sebe, že oni to dělají správně. Ale ta naše spása není v naší dobrotě, není v našich skutcích, není v naší zbožnosti. Naše spása je založená na Kristu. Je to jen Boží milost, že můžeme věřit. Že můžeme věřit, že to Ježíš udělal všechno za nás. A když neuvěříme, že nic není z nás, ale všechno je z něho, tak nejsme spaseni. Když neuvěříme, že žádné naše zásluhy nás nezachrání a ničemu nepomůžou, tak nejsme spaseni.
Když neuvěříme, že jsme v Božích očích jen hříšníci a ztracení lidé, tak se o tom budeme muset přesvědčit později, ale to už bude pozdě. Když neuvěříme, že musíme své hříchy vyznávat, tak nás naše hříchy odsoudí k věčnému odloučení od Boha a zatracení. Když neuvěříme, že za naše hříchy zaplatil Ježíš Kristus svým životem na kříži Golgaty, tak za ně budeme souzeni my a zaplatíme my. Budeme spravedlivě odsouzeni od věčného odloučení od Boha. Když neuvěříme, že Ježíš je spasitel, tak jsme se minuli tím nejdůležitějším poselstvím a nepomůže nám nic. Naše skutky, naše spravedlnost, naše zbožnost jsou ve srovnání s tím, co udělal Ježíš, jen pouhými hadry, nebo dokonce hnojem, to nazývá apoštol Pavel. A tak se ptám, v koho vkládáme naději? Jestli v sebe, tak jsme nepochopili nic. Tak žijeme pořád v sebeklamu a Pán Ježíš není tím spasitelem. Nevěřili jsme v něho, ale věřili jsme v sebe. Takže teď se vrátíme k tomu našemu textu. Prorok Eliáš naslouchá tomu, co Obadjáš říká, celou dobu mlčí. Nechal Obadjáše mluvit. A vlastně jak ten Obadjáš si, jak formuluje ten svůj postoj, tu svoji obranu, tak si sám uvědomuje, že tam něco chybí, že něco není úplně v pořádku. Že každý jeho pokus se vymluvit a vyhnout se tomu, že neplatí. Má určitě strach. A dělá to ze strachu. Ale ve skutečnosti si postupně uvědomuje, že to není jeho boj. Teď přece víme, že Bůh bojuje za něj. Je to boj Hospodinův. Hlásat evangelium není náš boj, je to Boží boj. On se může schovávat za svoje zásluhy a tím se ospravedlňovat, ale jeho jediné ospravedlnění je ve spasiteli samotném. A když si tak postupně uvědomuje, co vlastně říká, že stojí před Eliášem, tak nakonec mu došly slova, zmlknul. Když si uvědomil, že Eliáš je Boží prorok a přinesl Boží slovo, kterému jedinému se dá věřit, tak už neměl lidsky už neměl co dodat. Když si uvědomil, jak veliký je Bůh, tak se umenšil, pokořil a sklonil. Podřídil se Boží vůli, děj se, co děj. A v 15. verši Eliáš řekl, jako živ je Hospodin zástupů, jemuž sloužím, dnes se mu ukážu. Eliáš byl opět velmi úsečný, strohý. Moc toho neřekl, ale ta jedna věta, ta měla svoji sílu, tam bylo všechno. A on tady znovu vyznává, že Hospodin je živý, Hospodin je mocný, Hospodin vládne, Hospodin má všechno pod kontrolou. Tomuhle Hospodinu, tomu skutečnému Bohu, Eliáš slouží,
Bůh naplní svoje cíle, Bůh dělá dobrou věc, jemu se dá věřit. Dneska předstoupím před krále Achaba. A když Obadiáš vyčerpal celou svou obhajobu, najednou se mu vrátila ta jistota, kdo Bůh je. Vrátila se mu ta jistota, že se děje veliká věc, že nastal čas změny, že to poselství, které Eliáš přinese, že to je teď. Dnes nastal ten čas spásy, dnes nastal ten čas, ve kterém musí jednat. Začne nová etapa pro celý národ a on je ochotný se teď zapojit a jít a být společně s Eliášem v té první linii. Eliáš mu právě řekl, ujistil ho, že Bůh je živý a že je potřeba sloužit Bohu. Tvým pánem ve skutečnosti je Bůh. Už to není Achab. Doteď si poslouchal Achaba. Vyšel si na cestu, abys hledal a zachraňoval nějakým lidským způsobem ještě zbytek dobytka, ale tady je, teď si musíš uvědomit, že nemůžeš sloužit člověku, ale musíš sloužit Bohu. Eliáš jde sám jako příklad, aby ukázal, jak mocný Bůh je. Eliáš měl víru v mocného Boha a jenom s takovouhle jistotou, že Bůh zatím je, mohl jít do té jámy lvové, do toho hnízda nevíry a odporu proti Bohu. Mezi lidi, kteří ho nenávidí, kteří ho hledají, kteří ho chtějí zabít a postavit se tam a mluvit. A Obadiáš mu má dělat takového předběžce nebo oznamovatele, že Eliáš tedy přijde. A tak Obadiáš teď se oprostil od všech těch strachů a pochyb i toho sebeobhajování, té sebespravedlnosti a jde do té velké věci. Už nemusel mít obavy, že by Eliáš zmizel zase a že by ho Duch Svatý zase někam třeba odnesl. A spolehne se tedy na to slovo, které bylo od Boha, které přinesl Eliáš. Dnes se ukážu králi Achabovi. A tak se Obadiáš podřizuje vůli Boží a ví, že nikomu jinému se nedá vlastně věřit. Ani sobě, že nemůže věřit. Že musí veškerou svou naději, veškerou svou oporu, veškerou svou jistotu vložit do živého Boha. A tak ve víře jde. A čteme v tom ještě začátku 16. verše. Obadiáš šel vstříc Achabovi a oznámil mu to. Obadiáš vyšel z toho svého úkrytu, umenčil v sobě toho člověka a věřil a chtěl, aby Bůh skrze něho byl veliký. Musel teď otevřeně přiznat, na čí straně stojí. Najednou už není poslem Achabovým, ale je poslem Božím. Věděl, že je čas vyjít z toho svého utajení, že už nemůže před králem nic skrývat, ale předstoupit před krále a říct, Eliáš je tady. Tolik ten dnešní text. Jenom znovu ještě na dokreslení toho,
jeden verš Nového zákona. Kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. Neboť není osvědčený, kdo doporučuje sám sebe. Nýbrž ten, koho doporučuje Pán. Naše služba je založena na tom, co říká Boží slovo. Není to z nás. Je to jeho boj. My jsme toho součástí a chceme, aby my jsme se umenšovali, my jsme se snížili a Pán Ježíš Kristus byl zvětšený, oslavený. Amen.